Počkat, moment, to není ani funny chat, přestaňte se dělat na World Team Raw, okej? Kamo, já normálně si říkám, doslova včera jsem říkal, hele, ty dobré, opat má ban na sekundárním účtu, to je celý, vole, říkali jsme, že nebudeme mluvit o té Maltě, držte to je moje reakce. A říkám, super, cool, ne? Dneska jdu odpoledne, čeku, jak to jde, ty vole, co vydává Wartamer, a Wartamer, video, doslova video, chápeš to, doslova video. Agrel reaguje na opatův ban na Twitchi a to video má 11 minut. A říkám, ty vole, kde, kurva? Kde to je? On musí používat můj obličej a automatickou generaci hlasů, nebo já už jako regulérně nechápu. Kde se to vezme? To jsou prostě tak obrovský protiklady. No, Krajles, jo. Já Krajlesovi řeknu. Krajlesi, hele, prosím tě, 2 hodiny jsem hrál GTA Definitive Edition San Andreas. K tomu jsem zareagoval na největší videoherní akci a novej TV Twix upload. A Krajles mi na to řekne. Jo, ale tam nebyly memes z intra, takže já myslím, že tam není tolik obsahu na to, abych z toho vystřílel 10 zábavných minut. Versus Wartamer. Já bych jenom jako zdvíhnul prst a tady les nahoře by bylo napsaný, že tento kanál nejde dohledat na Twitchi, tak z toho Wartamer hodí 11-minutový prostě video o tom, že opat má ban, chápeš? Ty kokot normálně. Ty vole. Hail to the king, baby. Doslova už má dost materiálu na to, aby tě naklonoval. Ty vole, to je ultimátní endgame deep fake. Snedlo dík za 30. Můžu se ptat, proč jsou vás nami iba presubs? Myslím, že nejsou. Se podívám klidně. Twitch.tv lomeno agrelus lomeno videos. Je to fakt jenom pro subs, ale ty, teď jsem ti... Ne, nejde to. Chat, ale... Jsem v anonymním režimu, kde ani nemám účet na Twitchi. A ten záznam jde. Tak já nevím, co... Chat, tohle je doslova absolut, ano, je hrnek, tohle... Dono, tady ani nemám účet. Dneska jsem rozesílal všechny to... Aha, už jsem v Midtownu. Však u Wartamera je to nejlepší ze streamů, tak co chceš? Ne asi. Počkat, moment, to není ani funny chat, přestaňte se dělat na Wartamera, OK? Proč máš Shopaholic Adele video už 23 000 views do... Kámo, vždycky ty prostě nejhorší témata. Určitě Wartamer nevydá doslova půl vteřinovou reakci na opata, která bude mít skoro 40k views. Shit. Nevím, no, Vojto, zřejmě tenhle konkrétní ban byl omyl. Vážně, jak je možný, zrovna opat jich má tolik, to asi nebude náhoda. Já si myslím, boys, že Klára Nedvědová na něco narazila. Čo mi k tomu povíjete teraz? Ty peče, on si stěžil letadlem letět 17 hodin, bych letěl hned. Tak kurva, leď do píči! Boha jo! Já jdu udělat okýnko, odpovídám na lidi. Tak leď, ne, ty peče, forehead. Teoreticky, když si vzal masku a řekl, čau, jsem Pepík a opatně poprosil, ať to vezmu za něj, tak by mohl být v klidu. No. Ser na metlu, vezmi Denču do USA, si to zaslouží. White Knight a backseat stahový poradce Jikes. Na ty náhledovky se můžu chytit ten mladý fakani, to mi neříkej, to je hrůza. Ano, proto jsi tu smiliface. Komentář, like a odběr po podporu kanálu. Bowler. Co dává do popisku čas, kdy začíná reakce v Twitch záznamu? To není špatný, Wartamer, udělej to nyní. Ty už musíš kvůli žlutýmu dolaru cenzurovat i TVL, lol. Jsi ho natrel ty, alebo tvoj kámoško metla, nikdo jiný, smiley face, jsi falošný.
Pokud má ban na svůj obličej, tak co založit třetí účet a vzít si masku. Hey, where'd you get that? OK, tak to zkusím takhle. Okay. Podívej se na moje minulý dono, prosím. Je to důležitý menší než 3. Upřímně, musí to být pro někoho celkem složitý, bo asi by mu dělali pořád takovýhle věci, to není možný, lol. Každopádně myslím si, že to byl spíš omyl. Protože co jsem ho potom sledoval, tak si mu na to dával pozor. Já sice nevím nic o paradektuček, to vám si říct, že operátoři se mě určitě dávali pozor, nechali mu sežrat jakoukoliv menší chybu. No. Jako teď fakt nechali, no. On a jemu podobní i na jiných platformách by měli dostat ban IRL. Kdo jsou ti jemu podobní? Come on, bruch. A prdel pozná středověk. Čau, budeš někdy hrát Only Chance, First Date? Za co zas dostal ban? Je větší pravděpodobnost, že ten ban byl misklik. Takzvaně metla zařídil. Ne, fakt, že, jako, hele, metla to nemohl být. Metla měl zabanovat opata v kalendáři až doslova na začátek srpna. Já jsem viděl jeho itinerář. Opat je retard. Opa má jednu ne nejlepších komunit, co se odnosi týče. Na druhou stranu má jednu z nejvíc snažících se komunit zabanovat ho. Za chvíli budeme mít jen titulky, přesně. Mně osobně je Opata dost líto, nejsem jeho fanoušek, přišel by, že už si fakt dává pozor, snaží se to brát zodpovědně. Nevím, co bych na tohle Stofany napsal. Co by si odpovídal jako člověk a ne v šifrách, jako založeno. Založeno na čem? Na tvém chuju. ta původní pasta je, ty vole, skvělá. Based? Based on what? Nevím, či to je ještě v češtině. Založeno? Založeno na čem? Ty vím. Prosím, drž kurva hubu a nepoužívej slova. Použij slova. Pořádně, ty skurvený troglodyte. Myslíš si, že nám Bůh dal svobodu slova, jenom abychom říkali náhodná slova, které nemají s tématem konverzace nic společného? Vždycky se ptáš, proč se s tobou nikdo nebaví, nebo proč s tobou nikdo nezdílí svoje názory, protože říkáš náhodný sračky jako poggers based cringe. No a já jsem ještě obdržel tady něco extrémně důležitýho, boys. To jo, to mi zdá se. Kontaktoval shopaholic Adel s touhle s tou problematikou dnešní události. Díl druhý. Trestné činy proti zdraví. 143. Ban na streamování za obcházení banu. Když společnost Twitch zabanuje streamera za obcházení banu, odstavec A musí ho odbanovat, hrozí vězení, podepsán Petr Fiala. Čet real? Hail to the king, baby. Reálné? Čet, to se někdo pošle Opatovi. Vyloženě Twitch nemá šanci v tomhle soudním sporu. Je v ústavě podepsaný Fialou, že kdokoliv, kdo prostě zabanuje za ban avoidance, tak můžou do vězení prostě si předvolat celý vedení Twitche. Jste takový skurvený tementi. Zákony pro lidi CZ, vy jste takový kokoti zasraný. Činnost pohřebnictví 6b. Jestliže se prokáže pofidérní aktivita na Twitch kanálu založený na území Malcké republiky. Vy jste takový kreténi, vy jste fakt takový kokoti. Založený na území Malcké republiky a má uzavřenou smlouvu s Gamba s Tankou, může být tomuto kanálu odjata svoboda až na 2 léta. Pakliže se osoba, která spáchala zločin, dál jen kkt, dopustila aktivity na dalším účtu platformy Twitch, bude obdarován trvalým zablokováním na platformě Twitch bez dalších výhovorek. Opat je představný kláštera některých mužských řádů. Zpravidla stojí v čele opatství. Podobnou roli jako opat má u ženských řádů abatyše. Jestli někdy bude streamer, který se jmenuje abatyše 04, tak se fakt poseru. To má se poseru. Jestli se tento KGB pokusí kontaktovat Twitch, opravdu bude ignorován.
To jsou tohle to jsou reální nový Twitch pravidla. Fakt jsou. Chat. Vyloženě, tady vidíte, že to je prostě sebraný odsud, akorát je to roztažený v malování, chápeš? Je tam úprava, udělal tě hubenější, jo? Držte. To je tvoje nejlepší vysvědčení. Jsem skoro nejlepší z ročníku. Kdyby Lucy Robertsovou přejel autobus, byla bych úplně nejlepší. Co ti jebe, kdyby řekla, ty vole, kdybych lépe studovala, mohla by být úplně nejlepší. Ona místo toho to vyřeší tím, že eliminuje soupeře.